Zdravím a vítám vás u dalšího dílu pořadu Pivo jako křem. A dneska je to Volksfestbier. Schwabenbräu Spezialität. Süffig, wurzig, vollmundig. Tohle pivo byl dárek od Martina, takže díky za tohle pivo. Takže je to od Schwabenbräu. Tenhle pivovár patří pod firmu Dinkelacker Schwabenbräu, která je ze Stuttgartu. Mají celý různý portfolio piv. Na jejich stránce jsem tohleto nenašel, protože je to pivo, který se vaří jenom k Folkfestu, čili k lidovému festivalu, jinak taky k jarmarku. Jarmarky se pořádají na podzim. Rozdíl mezi tady tím Folkfestem a třeba Oktoberfestem je, že u Oktoberfestu jde hlavně o pivo, zatímco na jarmarku máte pivo, víno, ale i všelijaký atrakce. Takže tohle pivo má obsah alkoholu 5,5. Trvanlivost minimální byla do 30.12.14, takže jsem ho měl asi vypít dřív. Ale co, dám si ho teď. Na zadní straně píšou, že tohle pivo dělají speciálně k jarmarku pro znalce z vybraných přírodních produktů nejlepší kvality, z receptu ověřenýho. Zajímavostí je tady ten uzávěr, který má být keramický a samozřejmě je to znovu zavíratelné. Otázka je, jestli se mi to podaří otevřít a hlavně je Volksfestbier pivo jako křem. Takže jak vidíte, pivo je to světlý, s takovým mírným zákalem, což doufám není tím, že je to po době expirační. Vůně je příjemná, taková nasládlá. Vidíte, hezky se udělala pěna, no a chuť. To pivo je takový víc sladký, ta hořkost tam je, ale v závěru jsou tam ty sladký tóny. Píšou, že ta chuť je kořeněná a to asi souhlasí, protože tam jakoby cítíte takovou intenzivnější exotickou chuť. Doufám, že jsem tak nějak řekl o tom pivu všechno, aby Martin zase nedržkoval, že jsem něco zapomněl, nebo řekl špatně. Každopádně tohle pivo se dá pít, je dobrý, takže 3 půl litry z 5, takže to je pro dnešek vše. A my si uvidíme zase příště u dalšího dílu pořadu Pivo jako křen. No a na závěr se dá říct jenom jediné. Prost, liebe Freunde!